myslím, že není potřeba tady záchod někde je, pivo si můžete dát v průběhu, takže asi pojedeme dál. Jinak ten dnešní večer je takový, že zhruba ještě, já nevím, tak 15 minut bude takový koncert oficiální a potom už Dubravanka vždycky zahraje písniček pár, bude chvilku pauza, popovídat si a zatancovat taky, tanci a poslechu. A to bude dneska do 11 hodin. Do desíti, takže kdybyste chtěli už tancovat radši teď, tak zrovna. Můžete začít zrovna. Já jsem hledal píšou muzikanty, u těch Bubeníci, jak jsem říkal, jich bylo nejvíc, no, takže omlouvám, že jsou to prima kluci. Tati, já ti řeknu vtip o Bubenících, jo? Synku, ale víš, že já jsem Bubeník. Však jo, já budu říkat pomalu. Všichni jsou Bubeníci, co znám strašně chytří chlapy. Pavle, ahoj, upípí. Bubeník byl znechucen pořád narážkama spoluhráčů z kapely a říká, mě už to nebaví na tom Bubeník, já se teda zajdu do hudebnina, prostě něco si dojde do hudebnina. Říká tomu prodavači, já bych chtěl tady tu červenou trumpetu a tady ten akordeon. A prodavač se na něho dívá a říká, no, ten hasičák vám prodám, ale ten radiátor tu musí ostat. Teďka bude orchestrální skladba. Teď necháme zpěváky trošku odpočinout. Vy už jste sice tady nachystaní, ale já vás musím trošku zklamat. Oni vám asi nedali program, chlapi. Jste nachystaní vy dva hlavně. Co to máš? Jo, tady by byla zima. Já hlavně bych si jim za takovou nebyl, bude mě neslyšet. Tady ne, ty oni vždycky jako zkoušají, ty učitele. A tady ty, pane Mane, že je to tak, co? Oni by nejvíc dostávali tím rákoskou nebo tím dirigentským taktovkou. Dudák půlku života ladí a druhou hraje falešně. Jak sladit dva dudáky? Jednoho zastřelte. Proč skočtí dudáci při hraní pochodují? Aby utekli tomu příšernému zvuku. To ale platí pro skotské dudáky, protože co Čech to muzikant, takže dudáci ladí i v Čechách. Zdravíme všechny do Strakonic. A navíc my tady máme dva dudáky, Jošku a Vaška. Takže pojďte na to, kluci. Dudácká polka a druhá v této sadě bude, poraďte mě, chlapi. Neodcházej, kamaráde. Tady bude začínat sbor, takže klidně si zaspívejte s ním.
to na hovno. To se mi chce. Yes.
teďka budu muset mluvit trošku díl, protože došlo pivo. Pavel už to řeší. Možná si představíme Dubravanku. Začneme od křídlovek. Vlado Kočický. Naša výpomoc a vlastně už stálý člen. Tomáš Tulpak, který sdílí pozici uměleckého vedoucího. Tomáš Baďura, takzvaný Bady. Tady si necháme nakonec. Jožka Tománek. Vašek Fojtík. Libor Fusek. Ondra Fusek. Pavel Zvonek. Jožka Martinka. Je to taková kapela o třech fuscích a zbytku. Dneska. Staňa půjde až nakonec. Staňa Šarátek. Pojď dopředu, Staňo. Pojď za náma, ty jsi tak vždycky vzadu schovaný. Pojď za náma, tady, pojď. Pojď za mňou. Staňa Šarátek. Mira Fusek, dlouholetý kapelník. Jeda Tichý. Břeťa Fusek, zvukař. A to jsou čtyři zakládající členové Dubravanky, kteří vlastně teďka zůstali a já jsem teda pátý. Těší mě Martin. Staňo, ukaž basu. Kolik myslíte, že má basa trubek, metrů? Máš jakou F basu nebo B basu? Tak tam máš 5,5 metru teda. Zvedni to nahoru, zkus to nějak poměřit. Už jsi to někdy roztáhl? Staňa říká, že už si párkrát ta basa lehla po kšeftu, při kšeftu, ale že ještě ji jako nerozmotal. Ale... Já si pamatuju jednoho klobuckého muzikanta, jak šel z Josefka z Poteče a ten teda změřil křídlovku po generálce, ale na plocho. Tak to. Když si na ňu lehl. Ona se to jako stane. Ono, ten Josefek je strašně jako nadaleko, nachodíte kilometrů a člověk je potom unavený. Horna. Edo. Pojď za mňu. Měla záňal pivo. Za mňu. Máš nějakou vzpomínku na rok 1999? Ty jsi byl ten zakládající člen? On mě Martin slíbil, že se na něj zeptá, takže já jsem se jako nepřipravoval. A on se fakt zeptal, jako jo. A 99, to bylo, když se založila, jako jo. Takže já nevím, já jsem byl taky jako z pětý z tu Potečánku, takže já jsem to vnímal tak jako, že to... Co? Co jsi dělal ve škole? Kde jsi byl? Byl jsem ve škole, ale já nevím, jestli jsi byl na Gimplu nebo kde. Nebo na základce, třeba, počkáš, 99, 78, kolik to je? 21, no to už jsem byl na výšce asi, no. Mám povídat? No já nemám co povídat. Já jsem rád, že jsou přitom s těmito chlapama a stají tu partiu, protože je to prostě úžasné těleso, které se nehádá, které, jako aspoň před sebou se nehádáme, možná za sebou, nevím, ale strašně dobře se nám spolu hraje a máme se rádi, no, jakože. A doufám, že to tak vydrží, že nám všichni vydrží a nikdo neodejde, spíš jako někdo přibíde z těch mladších ještě. A že to budeme táhnout dál, no, 25 roků, aspoň těch 26, no. To je přesně, co jsem chtěl slyšet. Eda Tichý, bez přípravy. Jinak já nevím, jestli to víte. Oni říká se, to je tenor, to je baritón, ale ono je to ve finále skutečně správně lesní roh. No, akorát Eda hraje na tenorový lesní roh a Mira hraje na baritónový lesní roh. Eda hraje ještě v notovém tónu, v notovém klíči a Mira už hraje v basovém klíči, je to tak. Jo, jde o to, že oni hrají už tak hluboko a je Staňa v té base, že už by to po půl lítu nešlo zapsat. Tak oni začínají od jednoho Cčka vlastně nahoře, kde je vlastně C1, tam začíná potom F-ko. Že je to tak? Staňo. A víte, proč je horna tady tato jejich božský nástroj? Vadíme tady naše návštěvníky z Fary všecky. Protože na to hraje člověk a jenom pán Bůh ví, co z toho vyleze. Tak to je. A víte, proč musí být basista v kapele?
aby mohl tlumočit bubeníku. Takže, další písničky, doufám, Miro, že zpívo mezi tím sehnal. Kněždubská věž. Obec Kněždub leží v moravském Slovácku, spíš směrem na Horňácko. Mají tam kostel svatého Jana Křtitele, který má věž vysokou 32 metrů. A vlastně na základě toho vznikla ta písnička Tak Kněždubská věž, a ta je vysoká. Písničku upravil Jan Kulíšek a je v takovém moderním duchu, ale ještě předtím budou noční slzy pro anglické návštěvníky Night Tears a solo na trumpetu bude hrát Vlado Kočický. Zaranžoval Miloslav Konstoun. Kluci, na to! Thank you.
Tak kněž dubská věž, ta je vysoká. Tak kněž dubská věž, ta je vysoká. Nemusíte jít pryč, bude na chvíli. Tak to je Kněždubská věž, když tak si zajďte do Kněždubu. Mimochodem v Kněždubu se narodili bratři Úprkové, Joža Úprka dokonce v tom kostele namaloval nějaké obrazy a pochovaný je na zdejším hřbitově, které se taky říká Slovácký Slavín. Takže někdy do Kněždubu můžete zavítat. Tady má to nechoď, pojď tady. Já když Dubravanka předtím hrála na Žváčkově festivale v Konici. Antonín Žváček se narodil v Konici a každoročně tam bývá festival. Dubravanka tam hrála. Teďka, jak všechno se natáčí na video, tak prostě kluci mě poslali video s tama. Já jsem tak poslouchal, tady je to modernější. A oni jak dohráli, tak tam někdo zase zakřičel OMÍ! A Tomáš Vlada začal umývat, jo, myslel si, jakože ho má nějak umýt, akorát v hanáčtině to znamená, jakože umí samozřejmě. No. Jsou takové ty jazykové babylonské hlavlamy, to jak ten kluk z Prahy potká Ogaru z Valeška, jak jede do sběrných a surovina říká mu, hele, to je volovo. A mu říká, ne, to je moje.
Tady už možná děti je tu hodně, ale tak ta valaština je takový jadrnější jazyk, tak asi můžeme říct ještě další takový jazykový hlavolam, jestli vám to teda nebude úplně vadit. Jak přijde instalatér do státního podniku nějakého opravovat toaletu a přijde na sekretariát a říkáte sekretářce, dobrý, tak kde je ten hajzl? Ona mu říká, ani nemrkne a říká, pan ředitel je právě na obědě. Oni říká, slečinko, vy mě nerozumíte, já myslím ty dvě nuly. Jo, páni náměstci jsou s ním. On říká, slečinko, paninko, vy mě nerozumíte, já myslím tu místnost, jak se tam dělá hovno. Ona říká, jo, zasedačka, ta je v přízemí. Takže vidíte, ono ten jazyk vždycky je jiný, jak ho kdo chápe a jak je jinak krajově. Takže, Brabanko, pojďme dál. Další písnička bude Tři srdenka a pak začneme takovou jednu sekci Staré vraždy od Jana Slabáka. A bude to první, Když jsem já šel okolo vrat. A to už doufám, že budete všichni zpívat, když už ne tančit. Pojďme na to. Yeah!
Je Eda Prý. Edo, takže ještě do třetice. Uděláme rozhovor teda. Takže umělecký vedoucí Eda Tichý, kapelník Mira Fůsek, poradce uměleckého vedoucího Tomáš Tulpa. Každý má funkci. Kdo chce. Viděli jste Vaška, to se může stát jenom Vaškovi, že si přišla v dnešní úroveň mikrofon. V roce 2004 jsme byli v Rakousku v Kilbu a měli jsme jít hrát koncert, ORF přijelo a Vašek zjistil, že nemá noty. Tak mu taťka v roce 2004, zdravíme, ahoj, faxoval noty z Nedašova nebo z Nedašovy Lhoty, to ještě stále jedna stránka, asi 38 korun, tak ji musel naskenovat. Byla nejdražší kšeft pro Vaška, který kdy udělal. No, tak. 5 roku to splácal, musel makat na poli jak barevný. Je, a to se nesmí říkat, pardon. Toto byla Moravanka. Moravanka byla založena v roce 1971 panem Janem Slabákem, který je 41. ročník a de facto Moravanka ukončila tak
takovým nenápadným koncertem svoji dráhu 29. prosince 2021 po 50 letech a od té doby nehraje. Je to možná trochu škoda, na druhou stranu, on Jan Slabák byl z jednoho, on byl vystudovaný muzikant, sebral skvělé muzikanty a on udělal jednu geniální věc. Všechny takové ty cymbálovky, které se zpívaly, lidi znali, on je přepsal do dechovky. Všichni to znali, zpívali a přidal k tomu ještě jednu věc, relativně složité mezihry, kusy, které dokázali skutečně zahrát jenom ti nejlepší muzikanti a hráli precizně na doby. A ta hudba skutečně zjela, byla to obrovská renesance celé dechovky, nejenom v Čechách, na Moravě, na Slovensku, ale v celé Evropě. Holanďané hráli Moravanky, písničky, Němci, Rakušáci. Skutečně to byla velká renesance. Takže proto i Dubravanka tady tyto skladby hraje a pořád se těší velmi velké oblibě. Takže ještě zahrajeme dvě. Bude to Trhala jsem z rána Jatelinku a Za lanžotem v poli. A na doby, chlapi.
Programu. My jsme rádi, že jste přišli, přišli jste v hojném počtu. A možná jste trošku pochopili, co dělá Dubravanku Dubravanku. Prostě je to takové kamarádství, kdy prostě my si hrajeme, jak nás to baví, že je tam občas kicks, no kicks není chyba, jak říká starý Valach, no tak občas se stane, ale jde o to, že člověk hraje srdcem a má z toho radost. A vlastně takovou zpětnou vazbu jsme dostali, když jsme jezdili v Holandsku, v Německu. Říkal mi třeba kapelník jedné kapely v Holandsku, kde byli skoro sami profi muzikanti. On říkal, no je to super, oni technicky hrajou dobře, ale prostě z toho nejde takový duch, jak z vás. Jo? Vy prostě hrajete srdcem.
A to je důležité, co je na moravských, na valašských, na českých muzikantech, co dělá, co Čech to muzikant, tady Valach to ještě víc teda. Takže my děkujeme ještě jednou, že jste přišli, Dubravanka po 25 letech a doufám, že se tady za 5 let někde uvidíme při 30-letém výročí. Věříme, že Dubravanka vydrží. Chlapi, pojďme na to, vám přátelé, hráli jsme dnes písně veselé, polka od Františka Kotázka. Pauza. Teďka je za 10:09, takže 10 minut pauza, Dubravanka potom pomalu začne hrát v tanci a poslechu do 10 hodin, takže se občerstvěte a budeme pokračovat v takovém hraní potom dále.